Snad se shodneme, že řada Redmi Note patřila roky mezi to nejlepší v nižší střední třídě. Tahle řada tlačila laťku vždy výš a v podstatě byla tou výchozí odpovědí, když chtěl někdo super levný mobil. S generacemi Redmi Note 9 a ještě více 10 se však začal výrobce zaměřovat spíše na dražší sourozence v rodině s označením Pro a základní model začal zapadat. Ne však letos. Redmi Note 11 se dostává zpět na trůn nejlepšího cenově dostupného telefonu. Jinak to nelze říct. Tedy mohl bych říct, že Redmi Note 11 je tak skvělé, že jej ani nechci zneužít jako přechod na sponzora videa, ale... Vy víte, že chci. Moc. Voltplug Mini je nabíječka s výkonem 30 W, která je zepředu možná i menší než hodinky na vašem zápěstí. Díky svému výkonu nabije ovšem maximální rychlostí nejen iPhone 13, ale skoro třeba i ten Redmi Note 11. Díky podpoře Power Delivery, Quick Charge, Samsung Adaptive a minimálně 5 dalších protokolů dobije totiž rychle také řadu dalších telefonů. Plus si nyní můžete vybrat nabíječku bez kabelu v balení, s Lightningem nebo s USB-C. Odkaz bude dole v popisku pod lajkem a odběrem, jak jste zvyklí. Konstrukce je ku podivu jednou z nejlepších věcí na tomto telefonu. A ano, zní trochu divně, když tohle říkám o mobilu za 5000 korun. Designově se toho meziročně celkem dost změnilo, byť je pořád vše vyrobeno z plastu. Díky čemuž je přístroj velice lehoučký, což s relativní tenkostí znamená, že v kapse jsem na Note 11 vždycky hned zapomněl. I když je ta hmotnost pořád akorát vysoká, aby telefon nepůsobil levně. Vše je tu vážně hezky vyváženo, na tak levný mobil skvěle. Ten design je pak letos hranatější, rám a záda jsou trochu více plochá, ale telefon není až moc hranatý a plochý, aby bylo nepohodlné jej držet. Vše je opět přesně tak akorát vyměřeno, aby vzhled působil nově a elegantněji, ale aby byl zároveň mobil neskutečně pohodlný na držení. A že to se panečku povedlo na jedničku s hvězdičkou. Plastová záda z nově matného, daleko měkčího plastu jsou nesmírně pohodlná a nelepí se na ně ani moc nečistoty. Těžko se popisuje tento typ plastu, ale ta měkčená záda mi připomínají Lumy 830 tak moc, až to bolí. Dejte mi k tomuhle ještě matný kovový rám a mohl bych mít takovou konstrukci třeba i za 10 000 korun. Hlavně ale vážně ta pohodlnost držení, čemuž pomáhá také velice jemná křivka zad u hran. Jasně. Certifikace IP53 by se dala také zmínit, ale ta je skoro o ničem. To nic extra neznamená. Prostě, konstrukce je za mě velká přednost mobilu. Tečka. Ani s tím 6,43 palcovým displejem vepředu nemůžu mít za dané peníze jediný problém. Přece jen je to 90 Hz AMOLED panel s Full HD rozlišením nebo jasem až 1000 nitů v HDR a 700 nitů v autorežimu. Rámečky jsou pochopitelně tlustší, především brada. Ale vzhledem k tomu samotnému panelu a ceně to jde snadno odpustit. Obraz je krásný, plynulý a čitelnost skvělá. Za 5000 korun nedostanete lepší zobrazovač. Dívat se na něm na můj Instagram nebo Twitter, kam dávám zajímavosti z testování a další mé výkřiky do tmy, byla slast. Hlavně nenápadně, Michale. Hlavně nenápadně. Jo a jsem rád, že dalo Xiaomi čtečku otisku prstů do zapínacího tlačítka na boku. Ty v displeji nejsou u takto levných telefonů často úplně nejlepší. A ta kapacitní v tlačítku je velice rychlá i spolehlivá. A bezpečnější. Pochválit si musím také u Xiaomi skoro už obligátní stereo reproduktory, které hrají na danou cenovku dostatečně kvalitně i hlasitě. Jsou moc dobré. Jen si musím rýpnout na umístění horní mřížky, která je nacpaná u jacku pro sluchátka. Což znamená, že při hraní či sledování videí si ji zakryjete a musíte mobil nezvykle otáčet na druhou stranu přední kamerkou vpravo. Tedy nezvykle alespoň pro mě, ale asi i pro většinu z vás hádám. Není to velký problém, ale je to zvláštní, jelikož samotné Xiaomi dává horní repráky vždycky spíše na místo, kde je v Redmi Note 11 jenom infraport. A rozpačitý jsem také trochu z vibrací. Ty nejsou extra skvělé. Rozhodně nelze hovořit o haptické odezvě, je to levný mobil. Avšak jsou opravdu velice silné a rozhodně nijak divně nerachotí nebo tak něco. Takže na tak levný telefon jsou vlastně asi celkem fajn. Uvnitř telefonu nechybí novější procesor Snapdragon 680, což znamená 4G připojení, žádné 5G. Výkonu je ale dost a musím uznat, že běh systému je až nečekaně dobrý. Rychlost není závratná a na náročné hry tenhle kousek také pochopitelně není. Nebudeme si nic nalhávat.
ale plynulost je skvělá. Zdá se mi, že novější nadstavba MIUI 13 vážně pomohla s rychlostí a plynulostí prostředí i na takto hůře vybavených modelech. Vzhled nadstavby a některá designová rozhodnutí v ní mi pořád úplně nevoní, ale velká pochvala za optimalizaci, to jo. Ani ty 4 GB RAM mě úplně netrápily, byť pochopitelně udrží mobil v paměti daleko méně aplikací i s virtuálním rozšířením. Potěšil také trojitý slot pro 2 simky a microSD kartu najednou, nebo velký příchod NFC pro placení. Je nevážně škoda, že je tu pořád Android 11, což znamená, že jednou ze dvou zaručených aktualizací systému už bude určitě 12. To je menší podraz. Dále výdrž té 5000 mAh baterky dohromady s nenáročným procesorem byla dle očekávání výborná. Dostal jsem se klidně na 6,5 hodin výdrže se zapnutým displejem a ještě jsem měl 35% baterky. Večer jsem chodil z práce domů s polovinou kapacity. Jinými slovy, náročné používání vás dostane pořád na den a půl, zatímco takovéto běžné používání klidně i na 2 dny. Výdrž je tím pádem výborná a aby toho nebylo málo, tak je tu i rychlejší 33W nabíjení, které vás dostane za hodinku a kousek z 0 na 100%. Naší poslední zastávkou budou fotoaparáty, které jsou rozhodně za mě slabinou telefonu. Je zde maličkatý hlavní 50-megapixelový senzor Samsung JN1, který není úplně špičkový, obzvláště s tímto procesorem, jak se tak ukazuje. Musím ale uznat, že třeba dvojnásobný digitální zoom není vůbec špatný. Avšak fotky jsou většinou hrozně tmavé, jelikož HDR odmítá dělat svou práci dobře. Málo kdy se zapne a když se zapne, tak máte pořád šanci, že fotka nebude extra pěkná. To platí pro hlavní i 8-megapixelový širokouhlý snímač. Když je vážně krásný prosluněný modrý den, tak vypadají fotky na danou cenovku dobře. Ale zataženo nebo přímo večer tropí neplechu. Šum se probouzí, snímky jsou s ubývajícím světlem postupně měkčí a měkčí a rozmazanější, noční režim extra nepomáhá. V tomhle ohledu byl podle mě lepší i loňský Note 10. Přední 13-megapixelová kamerka pak není špatná, avšak to maximálně Full HD video ve 30 fps z hlavního foťáku má fajn elektronickou stabilizaci. A to je tak všechno, co o něm můžu říct. Pozitivně. Na svou cenovku to jsou zkrátka naprosto průměrné foťáky, při nejlepším. A 2-megapixelové makro a portrétní senzor ani nebylo potřeba zmiňovat, že jo? K ničemu. Telefon jako celek je ovšem podle mě velice povedený. Základní 64GB verzi můžete mít za 5299 Kč a dostanete nyní případně opravu displeje zdarma a pár měsíců YouTube Premium. A pokud jste ještě nedávno koupili Note 11 v akci, která se určitě ještě někdy vrátí, za 4,5 tisíc či necelých 5 tisíc korun za tu vyšší verzi, tak jste udělali podle mě bezva kup. Ano, ty foťáky nejsou ideální a MIUI pořád nemusí být každému po chuti. A osobně bych rád viděl ten horní reproduktor na opačné straně. Avšak, pořád je to mobil za 5 tisíc korun. Mobil za 5 tisíc, který má na svou třídu fantastický displej. Dostatek výkonu, plynulé prostředí, stereo reproduktory, parádní výdrž s rychlým nabíjením, NFCčko, velice povedenou konstrukci, však jste teď tu recenzi viděli. I ta kvalita hovorů, síla signálu či GPSka funguje skvěle. Je toho hodně, je toho tolik, že ty foťáky lze odpustit. Ostatně, hledat v této cenovce výborné fotomobily je hloupost, ty prostě nedostanete. To si očividně řeklo i Xiaomi a tak radši vyšperkovalo zbytek mobilu, což by měla cílovka podle mě ocenit. Já to oceňuji. Loni to bylo pomalejší, ale letos je podle mě Xiaomi díky Redmi Note 11 zpět na vrcholu té levnější střední třídy. Tohle je vážně parádní mobil za málo peněz. Skvělá výchozí možnost pro nenáročné. Má lepší výbavu než přímá konkurence v podobě Realme 9i a Motorola si jen přeje, aby měla takový mobil za takovou cenu. Tam jde bohužel ta Gčková řada celkem do kopru. Takže já jsem s Redmi Note 11 spokojený a věřím, že stejně to bude mít i spousta majitelů. Tečka. Krásná.